Takže zdar vidím, pokud jste se někdo díval, nebo takže zdar vidím, vítám od u dnešního posledního videa na tom, nebo prostě u posledního videa dneska. A asi si můžete všimnout, nebo to natáčím večer a nedávno asi hodinu zpátky vyšlo video, kde jsem říkal nějaký ty podrobnosti. A říkal jsem si, tohle se nechám asi jenom na prostě. Na samostatný video rychlý. A to je o tom, že bych vám chtěl oznámit, že asi víte, že zhruba už to bude nějak měsíc, co vyšel poslední díl jakoby ve streamech, poslední díl ze hry Skyrim Special Edition. Proč už nevychází? Protože jste si mohli asi všimnout, že jsem furt vypínal a zapínal stream. Že prostě to tam nešlo dát prostě. Protože dál to prostě nešlo jako pohnout s tou postavou. Asi kteří to tam viděli. Třeba. No, nešlo tam pokračovat. Takže bych vám chtěl oznámit, že já se budu snažit to nějak odbagovat. A pokud se mi to povede, tak budeme pokračovat dál. Já se budu snažit, možná to bylo DVDčkem, nebo já nevím čím. Uvidíme. Já se podívám. Ano. A jinak, až bych si koupil novou edici, ten Anniversary Edition, tak tam bych to teprve začal natáčet a už přes party rovnou a udělali bychom to všechno od znova zpátky, ale já doufám, že tohle to budu moc dotočit, takže asi tak. Jinak přeji vám hezký den, zbytek jako hezkého dne, užijte si večer s rodinou a tak dále. A jinak budu rád, když dáte like, odběr i se zvonečkem a nějaký ten hezký komentář. A co se týče toho odběru se zvonečkem, aby vám neunikly žádný nový informace ze světa GTA, Skyrim Special Edition, GTA 5, GTA 5 Single Player, GTA 5 Online, Fortnite to možná i někdy, protože Fortnite nikdy nepřestanu natáčet, ale prostě nebude to už takový, jak to bývalo dřív. Samozřejmě z té nové série, který možná bude, což ne možná, ale určitě já jsem to chtěl jenom natočit. A vlastně z toho dál, co tak budu vlastně vám oznamovat, že jak to bude vlastně dál se vyvíjet ta moje kariéra, jak jsem to říkal v tom pogratulačním videu do roku 2024. Takže postupně se tam dostáváme, já jsem teď trošku nemocný, jak jsem říkal, a vlastně tohle. Takže pokud to tam nemáte, ten odběr s tím zvonečkem, budu rád, když tam naběhnete, až to napravíte. A to by bylo asi úplně všechno z tady toho posledního videa dneška a zatím čus.